Dámy a pánové, vítejte u dalšího streamu na hru Elder Scrolls Online s češtinou verze žádná celá 4, takže první velký update češtiny. No a jdeme na to. Tak, já si nechám mikrofon tady, trošku to komentuju. Ještě si tam nastavím tady druhou věc. Tak, můžu vysílat. Vybrat hry. A to. Jo. Tak jo, pochodení čeká. Just the sort of place goblins love. Darksome, dank, and foul. Tak kudy se dám? Wow. Poslední věta Halvero. Já si někdy dám, že budu číst ty knížky. Nazdar, Vervaku. Jak to jde? Jak se daří? Pecka, to je dobré. No to rád slyším. Co to je? Tak povídej, co je novýho u tebe? There has got to be a better source for your alchemy practice. Jo, tak vlastně sbírám tu His zbroj. armor shone by the light of moons or sun. It's just too bad Minotaurs are enraged by shiny objects. Budu zamilovaný, no tak to je paráda. Jednou budeš off, jak potom? Počkej, to už je od příštího týdne.
Co se děje? Jedeš někam na dovolenou? Tam pojedeš, jestli to není tajný. Hrábky. Ale to mi nějak nic neříká. Ryba to je. Jo, rehábky. Aha. Tak to jo. Tam jezdí kolega z práce. Vždycky jednou ročně to má na měsíc, aby to je říkal totální pohoda. Lázně vlastně tomu říká. I can just picture this sword cleaving savage minotaurs. A pity it's dull beyond use now. Don't panic! We can do this! Jo, Miri tu dostává raport, to jsem ani nevěděl, pecka. Dobrá pochodek. Bone of Moloch's putrid feces. Tady máme helmu. Imagine how many times this helm saved the heroic Thalavon's head! Except that last time, obviously. Luteno. Píseň o Pelinalovi. Mrknu na celou tuto. Aha, ono mi to ještě potom povede nahoru bossovi. Jasný. Okej, tady je šipka. Já jsem pokecat. The armor, helm, and sword are all badly damaged. Skeptics might say these could have belonged to anybody. We need to find Thalavon's horn of magnificence to settle the question for good. But where is the horn? Why isn't it here? Thalavon's horn of magnificence was his greatest treasure. My grandmother told me he made it from the horn of a Minotaur lord. It had a brass cap inscribed with an intricate design. When Thalavon blew it, echoes rang from the hills for 7 days. I am. Mostly. But yes, I have a personal stake in this. Thalavon is a distant ancestor. I grew up on stories of his battles, his magic horn. Oh, could this be about the horn? Grandmother told me the horn's note drove minotaurs mad with fear and rage. But sometimes the horn called minotaurs to battle even when no one sounded it. Maybe the minotaurs are here because of the horn of magnificence. Oh, I wondered about that too. House Vero mostly died out long ago, but they were certainly real enough. We can trace a relationship to Thalavon's line on my mother's side. There is truth to my grandmother's tales. I'm certain of it. No,
No one outside my family remembers Phaelivon. Almost all of the histories that recorded his deeds have been lost. Even his mausoleum vanished. But now I'm close to the proof that Phaelivon really existed and was a great hero. Nevyjde TS, jsme do kalendáře. Měl jsem to v plánu nějakou sobotu, že bych to hrál celý den. Jakože od rána, až se probudím a fakt až do večera. Ale teďko mám právě víkendy úplně plný, takže buď 13. nebo 20. No, pak už jsem zase zabitej. A ty si pryč celý květen, nebo jak to máš v tom květnu? Že bychom rozjeli jakoby fakt celodenní nějakou akci na tom ETSku. Jo, teď mě to vede zase nahoru už oba úkoly, takže pecička. Jo, já nestíhám číst to, co mi říká. Ale všechno to tady u goblinů. Držím. Did you hear that? Phaelivon's horn! Opravdu odporný. Jo, já vím, že můžu hrát sám, ale přece jenom ty jsi takový hodně aktivní vždycky. Tak je to potom lepší, když jsi taky jako přítomný, i když jako přímo nehraješ třeba, takže prostě to jsi schopný jakoby nějakým způsobem komentovat. Pomáhá třeba četovat, a víš jak. Počkej, tady se obrovský šát, to ten si vezmu. Vole, on nahoře, ne? Tak k němu povede jiná cesta. Čau, čau, puši, 88. Tak. Doufám, že tě čtu správně. I'm sure I heard the horn in this chamber. But who sounded it? Většinou ty bossové z pochodně jsou daleko lehčí, co si pamatuju. Tenhle byl nějaký až divně moc odolný. Každopádně tady mám třetí.
Ono, asi jsem včera na to kápl. Jo, jasně. No, navede. Pozor, jo. Prolog je jenom úvodní série úkolů, ale nedostanete to přímo na tu lokaci, protože prolog vlastně už dneska, když se podíváš, nebo podíváme společně, do storu to bylo začátky úkolů, prolog, tak dneska si můžeme dát, už dneska by měl být funkční prolog k nekromu, myslím teda. Jo. A nekrom ještě není úplně to. Nekrom ještě není jakoby zpřístupněný. Takže do nekromu se nedostaneme, ale už můžeme dělat ty úkoly pro ten nekrom. Jenom je to takový úvod do děje. Ještě na tom jakoby starém kontinentu, nebo na tom původním, jak bych to řekl, no prostě těch původních lokacích. Jo. Vidíš, já tady jako nějaký ty prology už mám hotový. Tohle to by mělo být všechno Vysokým ostrovu. Ne, počkej, ty Deedlands ještě budu dělat, jo. Ještě Deedlands za kouzelníka. Potom. A vypadá to, že si nakonec nekrom koupovat nebudu, kvůli tomu, že teď pošetříme na další věci, takže asi potom projedu ten Vysoký ostrov, který si nakonec koupím za koruny. Ještě potřebuji to pořešit s přítelkyní, no. Jinak jako já tady toho kontentu za tu postavu ještě hrozně moc můžu jet. Teď ještě abych odpověděl Vervakovi, tak Vervaku, hele, na firemním, nazdar Stridere. Ještě tady odpovím Vervakovi, na firemním, hele, asi ne, spíš bych jel na tom svým. A jestli na firemním, tak třeba jenom, já nevím, hoďku, max 2 třeba, a pak bych se přepnul na ten svůj, protože já si potom dělám rovnou, jako, že vysílám i na YouTube rovnou, víš, a občas to ženu i přes TikTok, což se mi teď docela i daří, přes druhý notebook. Takže to bychom se buď nějak domluvili, anebo bych to, no ještě nevím prostě, ani nevím ten datum, kdybych to jel. Strider, ahoj, koukal jsem už na ten záznam toho videa, jak dával Ruda. Hodně tě tam vychválil, což je super, já jsem rád, když šikovní lidi jsou takhle, jak bych to řekl, no že se prostě jakoby o nich mluví, aby se vědělo, kdo je vlastně tak dobrý. Že si opravil hrozně nějakých 20 000 řádků, což je jako klobouk dolů, 20 000 je fakt hodně. Just as the stories described it. Did this goblin sound the note we heard? Takhle, ono mi to žene ještě sem, teda někam ven. It looks like we can get out through here, if you don't mind getting a little wet. Ale já nechci do Blackwoodu. Za prvý si chci vypnout zobrazování tady těch trežerů. To se mi tam moc nelíbí, takhle. A hlavně chci ten ski shard. Deluxe edice to je ta s těma... No jasně, vlastně se vším plus ještě nějaký itemy navíc. A do té Deluxe edice patří i třeba, co to tam bylo, housing, nějaký jakoby velký. Tam se, protože já jsem si pravděpodobně pořídil Deluxe edici Elsféru tenkrát. A k tomu jsem pak dostal, ne houby Elsféru, něco, Deedlands. K Deedlandsu. Byl tam obrovský housing, který jsem si mohl koupit za tikety. Takže jsem se to samozřejmě koupil, že jo, ale... Nebo jestli to bylo pro všechny. V čem je vlastně ta Deluxe edice lepší, kromě toho, že tam máš třeba... Určitě tam je mount, potom nějaký non-combat pet navíc. A je tam ještě něco jiného. Vlastně se můžu podívat, že jo, protože bych to tady někde měl mít, mě spíš nemohl kudy se leze takým skýčátem. Vervaku, ty bys potřeboval na firemním, jo? Dobrý, tak hoďku 2 tam můžu jako hodit, to není problém. Tak a tady hledám teďko chapter Necrom, jo, ale tady to vidím. Deluxe je teda ten
Jasně, deluxe a standard. A deluxe je teda, že dostaneš pluha z poustevny. A já se na to nepojím, jak to vypadá. Kapesní hlídač, šifrovo oko. Vypadá jako krespr. Balíček brnění. Balíček emotikonů a opěrka hlavy temné dámy. Jo, tak vervaku asi není problém. Jenom jak říkám, nevím ještě ten datum. To je ale pěkný, já vím, že potom mi naskakovaly ty itemy, jakože kompletně celý sety, co se dropujou. Tady teda asi žádný nemám, ale co se týká toho Deadlandsu, tak všechny sety, které se dají dropovat, tak mi naskočily v kontejnerech a všechny už byly na fialový úrovni. Takže potom jako je dobrý to rovnou testnout. To musím dostat někam tam, tyjo, ale nevím kudy. Počkej, tudy se ještě nahoru. Jo, ono to bude takhle. Ne, počkej. Takhle pomalinku, polevojku a jsem úzký šardu. To je hodně pěkný. A máš i data ohledně toho videa, jak dlouho na to koukali? Jestli třeba po prvních 5 minutách nevypli. Tak. Jinak včera jsem nevěděl, jestli mi to vyjde, tak mi to nakonec vyšlo. Já jsem si pro jistotu ten stream pustil už v tramvaji, když jsem jel domů na mobilu. Ale pak doma jsem ještě to stihnul, takže češtinu už tam stáhl, mám tu novou verzi. A počkej, jak vlastně, jo, tudy jdu. Což je vlastně vidět už z toho popisku. A pocitově těžko říct. Otázka zní, já ty si tam Roda říkal, že si upravil jakých 15, možná 20 tisíc řádků. Ale otázka zní, který vlastně ty řádky. Jo, protože já jdu jakoby hlavně jako ten Blackwood. Ten si jako držím, že chci jakoby dotáhnout. A myslím, že tady to bylo taky jako jiný, že jako... Pokecáme tady. Finally proof of Phaelovan's legend. I'll be the talk of Gideon once I bring these trophies home. And yet, I wonder, did the goblins here cause their own troubles by meddling with Phaelovan's horn? Or is it dangerous to just keep around? I want to take them back to Gideon and prove, once and for all, that my family's story is true. Fame, fortune, festivities await. But if these relics, especially the Horn of Magnificence, are dangerous, perhaps I shouldn't bring them home. You're right. Phaelovan's magnificence deserves to be remembered far and wide. I'll take these historical relics to Gideon and prove the truth of my family's old legends. Thank you for your encouragement. We may be bruised, battered, and wet, but these relics tell a magnificent story. Without your help, I'd never have learned about the fate of Phaelovann and the Horn. Thank you. Oh, I shouldn't forget your pay. Visit me in Gideon sometime. I hope to see you again sometime. Although I must confess, now that I've finally found evidence supporting the legend of Phaelovann, I'm not really sure what I'm supposed to do next. Don't worry about me. I shall set out at once, and I shall neither fear, fret, nor flinch from any dangers on my road. After all, I share the bloodline of a great hero. A few generations removed, anyway. Tak, super, tím pádem mám tuhletu část taky komplet hotovou. Celý spodek a zbývají mi 2 points of interesty. Takže tenhle ten a pak ještě tenhle ten.
Takže já se rovnou asi... Já to přeplavu. Jo, jasně, napíšu datum. Jo, kufry tam nejsou už teda, jo. Když se podívám na nebo takhle, co je pro mě jako pro hráče úplně nejdůležitější, tak je, abych dokázal vědět, jako co se děje. Ty dialogy jsou úplně peckový. Okamžik a nejdůležitější momenty a v předpohří je OK. Ale vidíte vůbec chat v tom videu? Koukám, že tady mi to nějak asi blbě naběhlo. Moment. Že tady vidím jako takovej obdélník místo toho, aby se zobrazoval chat. Kde to mám? Tady. Pište mi, jestli vidíte chat, protože já ho tady na tom na OBSku nevidím. Jakože ve videu, jo, nemyslím jakoby v té chatovací rumce. To zkusím si teda znova. Jo. U dialogu jasně. Natykání seber, jo. To jsem si říkal, že by třeba mohlo být zajímavý. Trošku jakoby rozšířit ten lore o to, že ty potkáš nějakou novou postavu a taky bude vyklad a po nějaký době, co se seznámíte, by se jakoby přešlo jakoby na tykání. Jako do toho zakomponovat prostě to, co my máme jakoby tykání versus vykání, což vlastně v Americe nemají, že jo, tam je jenom že to má vlastně najednou. To byl takový jakoby nápad, co jsem měl, když jsem měl z práce. Jo, jasně, já myslím jakoby chat v tom videu přímo. Protože mě OBS-ko nade mnou, jak mám tady nad sebou, tady přímo, ne, tady, jo, tady, tak tady mám takový jakoby obdélník, modrej, a tam by se měl právě jako vytahovat chat, ale ono to občas blbne. Jo, to ne. Mikrofon dneska mám. Kameru taky. Tak, teď se přestanu dál. Zrušil jsem kufr, jasně. Zámečnický klíč nahradil nebeský fragment. Aha. Cínový provaz za cínovou rudu. Jasně, to bude teda materiál, předpokládám. Jo, vidíš modrý obdélník. Ale asi vám nevadí, když ten modrý obdélník tyko vypnu. Ono to prostě nějak přestalo asi fungovat, nevím, co je za problém. Musel bych to celý restartovat, to se mi nechce. Co jsem chtěl je, ty skilly, oni jsou přiložení docela skvěle, ale občas, jo, střepy po skončení účinku způsobí magie poškození. Jako, chápu, o co jde, ale je to takový to, co ten hráč, konkrétně jakoby řešíme jako úplně nejvíc, a co jakoby čtou v první řadě nejvíc, jsou právě ty skilly, co dělají, takže třeba tady, střepy po skončení účinku působí 5311 magie poškození, tak by tam mohlo být třeba magického poškození, aby to bylo takový víc vlídný v té češtině. Jo, jinak jako je pochopitelný to já, asi to je zásek, jako jo, jenom těch skillů tam prostě moc není, i když je tam nějakých 5-6 klas. A když se potom vezmu ještě svět, cech, zbroj, aliance, no. No nic, jenom takový nápad. Tak, já jdu tady pokračovat. Kus na zádku, vítám vás, ne jak minule. Jo, to bychom si pak napsali, nebo řekli, jak bys si to představoval. A já tady přeplavu.
Super, super. Určitě se ozve, já budu streamovat tak do 5, do půl 6. Jasně, Vervaku, na DC se pak domluvíme ohledně podrobností tady to. Já tady mám nějaký ten. Jo, to mám tady, ty bláho. Tam ještě budu muset vyrazit. Trying. A přízračný objev čeká. Archeologický průzkum Arkány hledá odvážného dobrodruha pro napínavý experiment. Schopnost nosit těžké magické nástroje žádoucí. Odvaha tváří v tvář přízrakům, duchům a dalším nemrtvým je nutná. Pro více informací vyhledejte Revuse Demnevanyho v ruinách Beyond. Předpokládám, že tohle jsou teda ty ruiny Beyond. Jo, to je pěkný. Takováhle přenosná. To není pojízdný, nebo je? Jo, je to pojízdný, má to kolo. Samozřejmě lutnu si. Ty materiály potřebuji potom na crafting. Bych mohl taky dneska ještě potom udělat, až budu ve městě. Nějaký craftingový úkoly. Tak, kudy se leze dovnitř? Tady ne. Teda tudy. Well, we can't wait any longer. We should begin the experiment. With no porters, no assistants. This endeavor's been a farce from the start, Revis. Now it's a doomed one. Ah, praise Vivek. You'll hear about the notices I posted, yes? Even if you're not, you're welcome all the same. My student and I need help with an experiment, and the situation is rather desperate. Well, really desperate. Really, truly desperate. Ty bláho, tak tohle jsou temní elfové, a to jsem viděl už jenom, to jsem ho ani nekoukal, jenom prostě vidím, svála Vivekovi. Tyjo, to je neuvěřitelný, jak je to protkaný napříč celým tím světem. Ale jasně, určitě se to dalo čekat, že to bude prostě na sebe navzájem navazovat i zpětně, protože Lord Vivek je vlastně něco jako bůh temných elfů, který se objevuje už od Deshanu, myslím. A hlavně potom je o něm celý příběh ve Wanderfellu. House Telvanni is funding a practical test of my latest invention, the phantasmal sensor. It exercises spirits, ghosts, and other spectral beings near instantaneously. The unquiet dead claim countless lives each season, but no longer. The porters and assistants I contracted with have been waylaid in Narcissus, some manner of food poisoning. I'm desperate for an extra set of eyes and hands to help with labor and preparations. Nothing dangerous, I assure you. Oh, I'm so relieved you agreed to help. Before you arrived, I feared my overseers at House Telvanni really might... No matter. Tyrus and I already set up a small field laboratory in the ruined Beyond. Meet us inside and we'll get started. Certainly. It's a wedding of Barrelsar's theories on the interactions of tonal and spectral forces with a resonance housing of my own design. Activating it should render any ghosts in proximity completely mute. A clever bit of engineering, I suppose. What? No, I'm extremely excited about it.
My superiors in Tel Naga called it a product of minor interest. Believe me when I say that's as robust an endorsement as I'm ever likely to earn. If the Telvanni Council thinks it's worthwhile, so do I. Tiris is a junior oathman of House Telvanni. At this point in his education, he's obliged to accompany a spellwright like myself on a few field excursions. Sort of an apprenticeship. Čau čau, zdravím otce na mateřský z TikToku. Já mám TikTok hodně zpožděný, protože jedu přes, doufám, že to ještě seš teda, protože ten TikTok jedu ještě přes Twitch a ten je tam úplně na druhé straně než normálně. Jo. Hraju Elder Scrolls Online a před zhruba týdnem vyšla čeština. Po 9 letech na tuhletu hru vyšla čeština, takže konečně vím, o co jde. Doufám, že to ještě seš, protože já vím, že jako to zpoždění tam mám fakt velký v tuhletom chatu právě na tom TikToku. A TikTok vlastně můžu teďko nově jakoby streamovat i na TikToku díky tomu, že mám vlastně už přes 1000 odběratelů. Ale primárně to jedu přes Twitch nebo přes YouTube. Jo, možná bych tam mohl hodit jako je odkaz někdy třeba do toho TikToku, ale právě zkouším i ten TikTok, jestli se tam třeba jakoby nechytne, protože jsem na tom TikToku viděl, že tam spoustu lidí jako taky streamuje hry. A když bych streamoval jakoby normálně přímo z toho svého počítače, tak bys tam měl na výšku a měl bys tam jenom takovou jakože nebyla by tam prostě celá obrazovka vidět. Jestli na to koukáš, tak mi potvrdí, že jo. A já jdu s tím pokračovat. Tiris is an incredible talent, of the sort that only appears once in a generation. What's more, his family is extremely well connected. He lives the Telvanni creed effortlessly. I wager he'll be Archmagister one day. Really putting me on the spot, aren't you? There are aspects of Telvanni culture I find abhorrent, the practice of slavery being chief among them. We do what we can, when the only alternative is exile. It's complicated. When you're on a mission to quiet down restless ghosts, you go where the restless ghosts are. Angry spirits pile up in these Ayleid ruins like weevils in a hollow log. Feck only knows why. I've never taken much interest in Ayleid history. In Morrowind? Ha, I wouldn't think of it. Silencing an ancestor is blasphemous, even if some of them deserve it. My Aunt Cersei can't let a visitation go by without complaining about her urn. We know you wanted purple. Get over it already, right? Tak, já si jdu ještě pro pivo, až doběhne tady to.
Tak, to a jdu pokračovat. Takže tady mám jít jako dovnitř, zřejmě někam. Tam leze přes horejšek. Tak taky dobrý vědět. No, tak doprčit, kudy se leze nahoru? No, teoreticky tudy, kudy jsem sešel dolů, že jo, takže stopněný tady ty schody a... Jo, a bude to tady někde? Ale teď se vám spadnul. Posvátný svědek, část 1. Come to think of it, Revis, a crumbling ruin is an apt place for your final experiment with House Telvanni. Tak, já zkusím zamknout ten chat, port je tam hnědá, no, tyhle, nechápu to, nechám to vypnutý. Finally, we can get started. There's a lot riding on this experiment's success. So yes, let's all stay focused and diligent. And also very, very careful. I need you to paint some stabilizing runes around the area to reinforce the sensor's magics. They're not all that elaborate, I promise, but do be mindful. I'm not leaving anything to chance this time. Here are the materials in a template. I infused the paint with ground soul gems to reinforce the rune's potency. At great personal expense, I might add. Right, Tyrus? There's no price too high for success. Try not to use it all right? I have a few more calibrations to attend to. As for Tyrus, he'll probably, observe, for educational purposes. You can speak with him if you have any other questions. Set guide you, my friend. Remember, precision is of the utmost importance, so no loafing or dawdling, you... I'm sorry. We're supposed to use harsh declaratives like that to motivate people. Are you? Yeah, I can tell you're motivated. Great, that's great. The housing I created for the phantasmal sensor should contain the energies it releases well enough. I employed a fascinating helical boring technique invented by the dwarves of Arkingthand. I have all sorts of ideas for... Sorry, that can wait. Right, sorry. The runes provide a stabilizing aura to prevent any real spectacular tonal reactions or spectral anomalies. I triple-checked every aspect of the experiment, but a mage can never be too careful.
especially if that mage is me. Difficulties? Ha, no, certainly not. I just place great emphasis on safety. Sure, there have been a few bumps along the way, but like the old wizards say, in the mountains of magical praxis, one never climbs in vain. Tak jo. Soul gem-infused runes slathered on alien walls. The poor condition of the stone combined with imprecise template virtually guarantees a lack of efficacy. What is Revis, an amateur? What am I saying? Of course he is. Ah, finally, someone else makes an astute observation. Congratulations, you've just become the second smartest person in the room. The runes Revis once painted will have, at most, a negligible impact. They're essentially just expensive vandalism. Don't be thick. I have nothing to learn from the likes of Revis Demnevani. This is a mere formality. When I ascend to the council, I will make weeding out hedge mages like Revis my first priority. Oh, yes. Revis knows where he stands with the Telvanni Council. On a precipice. And after today's nonsense, he will finally fall off. Jasně, že děkuji za optání. Jo.
Ah, welcome back. The runes are in place, right? I'm anxious to begin the experiment. Excellent. By the three, can I just tell you how refreshing it is to hear a voice of support? Thank you. Now, the next step is a bit more complicated. I need you to assist me with a phantasmal sensor's kindling sequence. Tak tady tomu moc nerozumím. Fantasmové kadidelnice. Kadidelnice. Výborně, utřím mohu ti jen říct, jak osvěžující je slyšet hlas podpory. Děkuji. Další krok je trochu složitější. Potřebuji, abys mi pomohl se sekvencí zapalování fantasmové kadidelnice. Tohle asi rovnou pošlu to. Vyfotím si to teda a pošlu to potom na ten Discord zřejmě. Já dám takhle celý. Blbost, takhle by to mělo být. Jasně. I to je. To by to jako neuložilo. Já to vyfotím znova. To jsem se jako i po tom týdnu až teď dostal k něčemu, čemuž úplně nerozumím. Tak, já už to tady mám uložený a já tady ještě dám asi anotovat to nějakým způsobem. Takže upravit anotace. Zpět. Hotovo. Tak. These magical pylons provide the key. Fair warning, they can be a bit unruly, but the fundamentals are sound. Spectral energy will pass between them freely, but sometimes the crystals dislodge. If that happens, I need you to reattune them. Just pay attention to the energies flowing between them. If no spectral motes pass through one of the pylons, you'll know that's the one that needs fixing. I should warn you, if you try to attune a functional pylon, you might feel a mild shock. It's nice to have a willing pair of hands to assist me. Tyrus seems well acquainted with instruments like these. He could make a real contribution if he wasn't so set on observing all the time. I wish I could convince him to help. Ah, well. Certainly. Just keep a close eye on the spectral energy leaping between the pylons. If you don't see any energies flowing to or from a pylon, then I'll need you to reattune it for me. Tak, vítej zpátky. Co ta vizita? Všechno v pohodě? Let's begin. Like I said before, pay careful attention to the flow of energy. Find the pylon that isn't properly attuned. Tak jo. No. Ancestors help me.
No teď jo, tady odsek to začíná, ne snad. Really? Try again. Nebo že by až tady odsek. How embarrassing. Já si srandu, já jsem nepochopil, jak to mám dělat. Well, aren't you and Revis meant to be chasing bright lights? Of course. Revis needs help balancing the delicate magical forces of his apparatus from someone that knows even less about what they're doing than he does. Plainly put, watch the magicka pass between pylons. Whichever pylon doesn't get hit, a tune. Jo, takhle. Dobře. Takže tamhle. Good. Now here comes the next sequence. Takže tamhle. Now the last sequence. O, pěkně, pěkně. Myslím si, že tenhle ten, a počkám si ještě na jednu. Sekvenci. Asi jo. It's working. Just a moment more and... What? Why isn't it... Good grief! Damn it all! I triple-checked the pylons last night. I field-tested the rooms. I've read everything Barrelzar's ever written aside from his fetching diary, and it still doesn't work. Still! Why won't it work? It needs to work! No. No! You followed my instructions to the letter, and I practically killed myself proving out the theories in my laboratory back home. Literally. My eyebrows only recently grew back. It can't just be bad luck. I must have missed something. Something in Beyond. Some arcane anomaly that disrupts the function of pylons. Of course, the ruin I choose to work in suffers from some heretofore unseen pylon scrambling hocus pocus. Just another day in the life of Revis Demnavani. Well, we need to find the source of the disturbance. Take Tyrus and explore the lower chambers. It shouldn't take him long to identify the culprit. Just make sure to keep him safe. If anything happens to him, my Kwama is well and truly cooked. Right. I'll stay here and inspect the instruments. Again. If I didn't find any flaws the first 3 times, I doubt I'll find any now. But who knows? Maybe Tyrus is right. Maybe this is just a huge waste of time. What do I think? What does that matter? The Telvanni Council detests my work on duemitonal mechanics. They want nothing to do with my study of rare eggs. The phantasmal sensor is the only thing I've ever created that won their approval. Really that important? Well, of course it is. I'm a member of House Telvanni, for Vex's sake. If the Council drums me out, what would I do? Who would I share my theories with? No, once that door closes, it closes forever. It's unthinkable. Tak, jdu na záchod, minutku.
Tak, jsem zpět. Absolutely. Yes. Maybe. I don't know, but I have to try. Would I rather be poking around in a dwarven ruin, unraveling the mysteries of total architecture? Yes. But no one ever said arcane practice always leads to excitement. Takhle, mě jako zásadně vůbec nic nevadí. Jenom mám takový jenom podměty, co by šlo jakoby doladit k takový té totální dokonalosti. Jo. V zásadě, co se týká skillů, pochopitelný to je. Ve většině případů. A to je jakoby ten základ. Ale hlavně jakoby uživatel, nebo jakoby hráč, se jakoby... nechci teda mluvit za všechny hráče, jo. Ale za sebe ti můžu říct, že pro mě je nejdůležitější ten základní interface, se kterým se já setkám. To znamená skilly. Potom, kam chodím hodně často, jsou endeavory, pečeti úsilí. Pečeti úsilí, to taky jako jo, zní zvláštně. Store, ale klidně bych nechal část jakoby klidně úplně původně anglicky. Vím, že to jsou endeavory. Když oni to vlastně jsou pečeti jako svým způsobem, tak ono to asi dává i smysl ten překlad. Když jsem teda si podívat, co tu máme. Časově omezený, no, ty si kupat nebudu. Pak jsou ty endeavor, to by mohly, nevím jak to přeložit, jo, to nevím co to vlastně znamená, vím jak to funguje. Dokončí úkol pro někoho v Cyrodilu, jasně super překlad. Vykopat jednu fialovou nebo zlatou kvalitu starožitností, taky jasný. Taky víceméně v pohodě. Zničit 10 trpasličí automata. Takže jak by to bych nahradil třeba zničit 10 trpasličích automatů. Jo, jenom prostě takový to dolazování, to v tom jakoby hlavním interfejsu. Ale zase těžko říct, kdo to takhle hraje jako já, jo, protože pro mě jsou důležitý ty endeavory, jak denní, tak týdenní, protože zase kupují ty speciální předměty, které se vlastně dají koupit potom za crowny, za tu reálnou měnu, jo, kterou teda sice taky mám, ale snažím se jakoby spíš jest jakoby tady to. Zrovna když na to tak koukám, tak trpasličího automata nevím, jestli někde seženu, skoro 10krát. Ale to bych potom zašlo do Clockwork City. V týdenních ukrást 125 předmětů z prostředí. Jo, tak bych prostě nechal jenom ukrást prostě 125 předmětů. A víc bych tam třeba už nepsal. Jo, jako... Já se nechci jako, aby to vyznělo blbě, jako jo. Nebo že tě chci nějak opravovat, nebo ten systém jako takový. Mně se to líbí, jak to je. Mně se líbí, že tomu rozumím. Ale tuhle to jakoby to dolazení toho, co je vidět na to první kliknutí. Jo, jasně, že když potom někde bude prostě nějaká v hloubce lóru prostě nějaký překlep nebo přeřek nebo něco špatného, tak to prostě člověk přijde jako krajinu. Ale to, co je jakoby fakt na to první kouknutí, když zapnu tu hru, tak to kdyby bylo fakt jakoby dolazení do toho fakt detailu. Tak to je bylo úplně pecička. A když na to najdu, tak tady ještě po dokončení tohoto úkolu ukradněte předměty z beden, košů, polic a podobných míst. To je přeloženo úplně skvěle. Tady dosáhněte vítězství ve veřejných skupinových dungeonech a dokončíte tento úkol. Taky pěkně. Po dokončení tohoto úkolu použijte sady pro opravu dveří a zdí ve stavbách v Cyrodilu. Jasně, protože opravuje poškození staveb v Cyrodilu. Aha, ono něco nejde změnit. Aha. To jsem nevěděl. Ne, to já jenom jako mám takový
nemám ani kontakt na toho programátora, jako jo, ale ty bys teoreticky asi mohl. Jenom takový ten nápad, víš, jsem měl nějakou tu myšlenku, že kdybych mohl poradit jako totální amatér a člověk, který vůbec neumí anglicky, tak prostě to, co je vidět, jakoby na tu první dobrou, by byla pecička. Tak a jdu pokračovat tady dál teda. Hledej zdroj rušení. Our maps of Veyond didn't depict this tunnel. Vex head. Be on your guard. Trolls? Hideous savage beast! Keep that brute away from me! To je fajn, že ho božujem stejně. Nebo podobně. More alien masonry. Finally, no more mucking around the dirt like some clumsy salt rice farmer. Jinak teďko jsem si vlastně vyfotil jednu hlášku, která byla přímo v dialogu. Tu bych ti pak někam poslal, jestli by si se na to podíval. Protože ta mě teda nedávala smysl, ale za tu dobu, co to hraju, já nevím, týden, možná víc než týden, tak to byla zatím první hláška v dialogu, co mě nedávala smysl. No, už to na mě útočí. Takže to si myslím, že stejně je pecka. Nebo to potom... Tak počkej, s tebou si teda pokecneme od začátku. So, Revis pins his failure on some disruptive anomaly. Ludicrous. There's only one thing standing in the way of the experiment's success, Revis's diminutive intellect. Nevertheless, I am the student. Let's get on with our search. Ale třeba tady taky to není přeložený, jo? Nevertheless, I am the student. Pojďme, pokračujte v hledání. Tak já to taky uložím. Železoboty. Jakože je tam nějaký název něčeho, co se jmenuje železoboty. Jestli jo, tak to bych normálně dal jako třeba železné boty. Teda pokud se jedná o item, jakože o železný boty, logicky, že jo. Počkej. Já ještě to v rychlosti upravím. Tak, a hotovo. Some minor defect in one of the ruins' ritual sites, no doubt. I've heard that alien ruins often suffer from disruptive arcane seepage, erratic welkin stones, cracked ethereal wells and the like. A true mage would have accounted for such things. Possibly, though it hardly matters. Even with a perfect alignment of arcane forces, Revis's device will still fail. We're really just delaying the inevitable. It's not worth the trouble, in my opinion. We may as well stay here. Yes, I know. I'm not accustomed to fumbling around in the dark like a goblin. This is a churl's task.
Nevertheless, I am the student. Let's get on with it. Ty kráso, tak to čumím, že vlastně mají připravený v té hře i to, že mluví vlastně v tom štítu, když je v kombatu. Jako čekal jsem, že tady bude prostě mluvit úplně normálně, že ten hlas prostě pojede jako to, ale to, že se změní ten hlas, to je... Ta hra mě fakt jako čas od času překvapí tím, jak je dopracovaná do posledního detailu. Super, takže to si můžu smazat teda tu fotku. Tak, paráda. Jo, a to s Bohem, no. Když je jako při každém tom dialogu člověk říká s Bohem, já s Bohem moc často neříkám. Bych to nahradil třeba tak zatím. To jsem myslím psal na Discordu, že tuto bych jakoby nahradil něčím trošku jiným, protože s Bohem takhle se loučím s člověkem, který už nikdy v životě nechci vidět. Nebo doufám, že toho člověka už nikdy neuvidím. A tady to mám vlastně při každém konci dialogu. Třeba bych to napsal ahoj, nebo čus zatím. Něco takového. Finally. Now then, these Vala stones are clouded. Some manner of arcane erosion. They must be the source of Revis's trouble. Destroying them in this state could generate an explosive burst of magicka, and draining their power is no small feat. Unless, of course, you happen to be me. Smash away, hero, and let's get out of this place. A nebo tam třeba místo toho s Bohem dát jenom jakoby v uvozovkách jako konec rozhovoru. Jo, to teď mě jako napadlo, že by tam šlo. No nic, teď je otázka, co máme udělat. Zničit. Super. Tak. Tiris, the interference. I think it may come from clouded... Vala stones? Indeed. The help and I already dealt with them. You're welcome. Oh, well, thank you. Wait, does anyone else feel that? Intruders? Get out! Get out! A spirit. Stand back, both of you. It's time for a true test of the phantasmal sensor. Get it away from me! Back, you creature! I mean it! Wait, Tiris! No! Ah! Oblivion, take me, he's dead! Tiris is dead! This is a catastrophe! What are we gonna do? I tried to use the phantasmal sensor to quiet that alien spectre, but Tiris panicked and started to banish it with his own magic. His banishing spell mixed with the sensor's power and whoosh, snuffed out like a candle. I'm doomed! Just vanished. Yeah, sure, just vanished. To the afterlife! This is classic Revis, you know. I'm a pox. I'll just need a moment to think about what I'm going to tell the house about Tiris and the sensor, wherever it flew off to. Kadídelnice. Už je podruhé, co to slovo vidím a nevím, co to znamená. Ale nevíte někdo, co je kadídelnice? Asi mi něco uniká v tomhle úkolu, ale prostě nevím, co to je. To se používá v kostele. Počkej, není to nějaká to kadidlo, jako na ten kouř, co dělá. Ty vole, to je možný. Já to vůbec to neznám, ne? Právě proto mi to jako přijde zvláštní.
Ale asi jo, asi máš pravdu, no, asi to bude něco takového. Hele, přízračná kadidelnice. Jak to vypadá to? Je to nějaká věc, víš, která... Jo, jasně, to je ono. Máš pravdu, puši. To je hustý. To je teda ta nádoba, která vypouští ten klouř. What is happening to me? Oh, Tyrus. Even now I can hear him in my mind, haunting me. Dobrý, tak jako neznám všechno. Já si myslím, že tohle bude problém nějaký překladu a ukázalo se, že nejenom, že je to má neznalost, tak v tom případě to můžu smazat i tu druhou fotku. Z mobilu jsem si dělal. I can't. Help me! Use the sensor! Použít fantasmagorickou kadidelnici. Fantasmagorickou. Já nevím, jestli si tohle upravoval ty Strider nebo někdo jiný, ale tenhle překlad mi přijde úplně kouzelný. A svým způsobem i geniální. Tyrus, he's not gone after all. Please forgive me, Sarah. While I was wallowing in self-pity, you were out here trying to clean up my mess. And by the three, Tyrus still lives. Or exists at any rate. What happened when you found him? Řekli mi, abych použil fantasmagorickou kadidelnici. Když jsem to udělal, zmizel. Fakt totálně super. Já nevím, jestli tohle je originál, jako od tý, jak jí říkáte, jak si říká tý AI, která to vlastně jakoby překložila úplně poprvé všechno. Nebo jestli někdo upravoval, ale to je pecka. Along with the clouded Vala stones. Interesting. The sensor might have prompted some kind of animus inversion. The specifics can wait. Whatever happened, he's still aware of his surroundings. You might be able to fix this. We? No. I've done enough damage. I'll come along, offer scholarly advice and such, but you're the only person I trust to see this through. The first step is finding Tyrus. His soul seems bound to the ruin and these stones. The clouded Vala stones are sort of thickening the magical fabric of this place. A soul like Tyrus's would cause ripples. Allow me to make a small modification to the sensor. There. If you use it now, it should illuminate Tyrus's path. Maruška Rýpl. Jo, jasně. Chápu. Mě by zajímal ten originální název. Jak to zní. A on možná proto bude pro tu kadidelnici nějaký název v té angličtině. Ale tam pro ten název, ten už jsem samozřejmě si nepamatuju teďko, že jo? To, co mi přišlo jako úplně geniální. Tak to je... Jo, to je prostě vidět, že ta Maruška to dává fakt dobře. Ve většině případech teda. Kameny varla jako zní jako hrozně, souhlasím. Ale jako na co to chceš změnit vlastně?
To jsou vlastně ty... Vypadá to jako skýšárdy, ne, myslím. Což jako svým způsobem jsou jako nějaký kameny. Aby šlo něco vymyslet, jako jo. Tak krystaly. I've proven beyond shadow of a doubt that I can't be trusted with that thing. For anyone who is not me, using the sensor is quite simple. Activate it, and a mote of spectral energy should coast toward Tyrus. Just follow the mote. Let's not get ahead of ourselves. Best to focus on navigating the ruin. I seriously doubt that Bayon's shown us all its nasty surprises. Jo, takhle. Počkej, jak to tam bylo? Jo, takže kameny varla změníš na varla kameny. Krystaly varla. Jo, krystaly. No. To zní líp ty krystaly, no. I've proven... The light, the clouded light, it calls. Hurry! I can't any longer! Tyrus, and more clouded Vala stones. By the three. Were the aliens selling them wholesale? I'll probably regret this, but I'll try to attune the stones. You push them out of position. Maybe that will set him free. Dislodge a vidíš tam. Jasně. Oblačný kámen varla se bude jmenovat jako oblačný krystal varla. A to dislodge bude asi zničit, ne? Jo, přetížit třeba by šlo taky udělat. Já totiž nevím, co to znamená, jo, v reálu. Ale když se podívám, co to dělá, když na to kliknu. No, not enough. I know that did not look like a success, but I think I know what's happening. These clouded Vala stones. The aliens wouldn't have carved imperfect stones in this quantity by accident. There's intention here. They're meant to attract spectral energy like moths to a flame. That's why we keep finding Tyrus among them. Well, it doesn't just yet, but we're definitely onto something. The sensor can banish the stones, and my attunement spell can stabilize them long enough to dislodge them safely. I mean you, are one step closer to fixing this. Aha, moment, už to asi...
Jo, tak moment, já se skočím pro notýsek a tam taky nějaký problém. Tak, prosím tě, co se teďko vyběhlo v tom chatu na YouTube, ignoruj. To musím předělat. Já jsem se musel rychlostky napsat. Jo, uvolnit, aha, jo, dobře. Okamžiky a nejdůležitější momenty. Přetvoří a přetvoří je do tak. Můžu pokračovat. You? What do you do now? Keep tracking Tiris. I'll try to puzzle out a way to use the sensor and attunement spell to restore Tiris's corporeal form. We have to move quickly, though. If we don't reach him soon, critical animus decay might set in. That's because it is bad. Let's pick up the pace, all right? To je spalení. Over there! It's Tiris! Get back, you fetcher! So close! Dobrý strejde, super, tak jo, hele, dobrou noc. Pořádně se vyrelaxuj. A já se budu snažit nerušit. I think I know what's going on. Dobrou noc. Tiris is trying to resist the pull of the clouded Vala stones, but his strength is waning. Luckily, he's running into these smaller stone clusters, sort of like falling out of a tree and hitting all the branches on the way down. I'm wagering there is a greater load of this clouded glass somewhere in the ruin. A stockpile or something that dwarfs these other Vala stones in size, potency, or both. Tiris should eventually find himself there. I can't imagine it will be pleasant, but with enough of the clouded glass in one place,
we might be able to create a large enough resonance to restore Tyrus's corporeal form. You using the phantasmal sensor, and me using the attunement spell. I have to. Without my attunement spell, the sensor could banish Tyrus for good. I can't hide from this forever. I am a mage. Hapless and clumsy, perhaps, but a mage all the same. I owe it to Tyrus, to you, and to myself to try. This plan will work, right? Of course it will work. Just follow that moat. I am. It might be a bit morbid, but all this dashing around and puzzle solving, it's why I love being a wizard. I'd nearly forgotten that with Tyrus and House Telvanni pushing me around. We all have to follow our bliss, right? Mine's in old ruins. Ayam's mercy. Tyrus is fading faster. Quickly, just smash these stones and we'll hope for the best. There. Now, use the sensor. We have to find the central load. This is it. Vex's head. It's not a cluster of glass. It's an entire well. All right, let's go over the plan. We were looking for a pile of clouded glass, and instead, we found a limitless font of unstable magicka. Shame we have to destroy it. But let's be honest, I would have found a way to accidentally destroy it before long. Are you ready to save Tyrus? First, we need to replicate the original event. Aim the phantasmal sensor at him and unleash its power. While you're doing that, I'll cast the attunement spell. Weaving the two together should dislodge his animus and restore his corporeal form. Much less confident than you'd like. If it's any consolation, most magisters aren't certain of a hypothesis until they test it. Our test just happens to have the potential for cataclysmic results. Discharging spells and jangling magic sensors in front of an unstable well could prove explosive, but nothing is certain. Magic is more art than science. At least that's what I tell myself in situations like this. 7 in 10, give or take. You've faced worse odds before, though, right? Come on, hero. Let's do some heroing. Použít fantasmagorickou kadidelnici. To je mazec. It's working. We did it. Tyrus, are you all right? Revis! I am alive. Oh, thank you. Ayam's mercy. I thought I was dead. I never should have cast that. But the
ghost was there and I just panicked. Oh, dear. There, Tyrus. Why don't we head back to camp, all right? Tak jo, zase si rychle zkouším od záchod. Tak. Jsem zpět a teď to vypadá, že už je hotový tenhle Points of Interest. Co tedy vlastně za ten... Když je vaše potvrzení kouzly. Jasný. Dává smysl, když jsem za kouzelníka a jakoby damagera, abych dával co nejvyšší poškození. Dále tábor. I'm writing the Magister straight away, Revis. You will receive accolades aplenty. Oh, that's very generous, Tyrus. Thank you. Well, this is unexpected. I'd resolved to spend the rest of my life in exile, but now Tyrus is singing my praises. Do you think he hit his head or something? I guess anyone can have a change of heart when they have a brush with fate like this. Hopefully, Tyrus's testimonial will earn me some latitude with House Telvanni. Not enough to rise in rank, mind you, but enough to keep them off my back for a while. None of this would have been possible without you. Thank you, Sarah. Děkuji ti, Sera. Co znamená to Sera? Protože Miri to říká taky docela často. Je to oslovení mě jakožto postavy, jakožto nějaký hodnosti, nebo... Safe travels, my friend. And if you ever find yourself in Nisus, feel free to drop by. Plánuješ se brzy vrátit do Morrowindu. To je přímý odkaz na datadisk v Wanderfell, jako ten Morrowind jako takovej. To je stejně ale hustý. Tady je víc odkazů na Morrowind, než jaký ten nadcházející Necrom, co bude. Než třeba na Elfer nebo na Skyrim. O to může být tím, že to je geograficky blíž. Mohlo by být, ano. As soon as I can, yes. The censor was always a means to an end. Tyrus's letter should give me the boost I need to continue my real work. Rare eggs, dwarven machines, vegetable conjuring, all the bizarre obsessions that House Telvanni scorned. Ha! No. I'm far too clumsy to evade the Telvanni Council's contempt for long. But we have to treasure the time we have, right? I'm sure I'll make some really worthy discoveries before they start nosing around in my work again.
Takže nyní zbývá poslední Points of Interest a poslední Lorebook, což je přeložený jako sahali do rovy knihovny. Tak, teď kde ten lorebook je? Typu, že bude tady v tomhletom pluskovém dungeonu. Tam ale teď nepůjdu, tam by se možná mohl jít potom s partou. Třeba zítra, v pátek máme v plánu hrát s Kosťou. Ale já se teď portnu sem. Protože tam nějakou vykopávku. To je pěkně docela daleko, jako. Ta oblast pro ty vykopávky. To trefá rovnou takhle, hned tvrdou pěkného černýho. Tak jo, takže tady máme 3, tady máme 3. Jo, tak takhle to vezmu. 1, 2, 3, dobrý. Jo, takže takhle blbě to vychází. OK. Tak jo, takže takhle. Paráda. To byla zase tuhleto blbost. Tuhle těch zen idolů mám už tyjo fakt hromadu v baráku. Ale koukám, že se mi povedlo to, tyjo, splnit endeavor. To jsem ani netušil. Že tam je starožitnost. Těžba středisko ze světa. Sklízíte řemeslné suroviny z rostlin, rudých žil nebo jiných přírodních nalezišť, abyste dokončili to kolo. Jo, takhle, já mám klikaři. Ano, tohle bylo pěkný, no. Ale jasně, že se jednalo o náhodu.
Takže ještě tady mi zbývá kolik? 3 těžby něčeho z dřeva. Tak to s jakým se můžu portnout? I když jako portnout. No, jako jsem k tomu poslednímu points of interestu. Tady je lorebook, pozor. Není to náhodou ten lorebook, co mi zbývá. Řád můry předků. A tady mi zbývá řád můry předků. To je on? Tak to já jdu sem a vezmu si ten poslední lorebook, pak udělám poslední points of interest a budu mít Blackwood hotovej. Úplně od začátku až do konce. Vy máte na několika pochodní. Kontrola kontroly, že jdu po té správné cestě. A kašlu na cestu, protože chci s sebou ještě vzít nějaký ty suroviny natěžit. Tady je rybníček. Ty puši, hele, co vlastně si se nakonec rozhodl, že pojedeš za ten svět jako první teďko, jak jsi říkal, že nevíš, že jsi v tom high ISU a že by si nechtěl přijít o ty. Pojedeš ten high ISU? Nebo se dostaneš potom někam jinam? Jestli pojedeš třeba nejdřív jakoby ten základ. A hele, truhla. Teď jdu na ten ostrov. Takže ISL, jo, pojedeš. Řád můry předků. K přečtení všem novým novicům chrámu. Zatím baví. Ty jako koukáš na ten můj stream a do toho hraješ svou hru, jo? Jestli to dobře chápu, jak píšeš v tom příběhovém průběhovém čase. Řád předka, motiky, je stejně starobylý jako vznešený. Pečujeme o naše milované předky, jejichž duchové se projevují v můrách předků a oslavujeme je. Wow, dobře ty. Každopádně, kdyby si chtěl něco vykraftit, třeba nějaký jídlo nebo armor, tak když jsme tady takhle online, tak stačí říct. Já za tebou na ten vysoký ostrov nemůžu, protože ho nemám teda. Nebo kdyby si chtěl použít můj housing, tak taky jako klidně můžeš, jako jo. Každá můra nese Fioron, ducha předka. Volně přeloženo jako vůle k míru. Lze Fioron zpívat do hedvábí, které můry předků produkují. Když je hedvábí spředano do látky a všíváno rodokmenem správného předka, může být zhotoven oděv zázračné moci. Adepti našeho řádu jsou obdařeni předvídavými schopnostmi. Moudrost předků dokáže vyspívat budoucnost do přítomnosti. Z toho důvodu bylo našemu řádu a pouze našemu řádu uděleno privilegium vykládat starší svitky. Tyto spisy předčí dokonce i bohy. A to jak Aerdry, tak Deadry. Takový vzhled do vnitřního tkaniva reality má svou cenu. Každé čtení starších svitků je hlubší než to předchozí. Každé z nich nechává kněze na delší a delší dobu oslepnout. Nakonec se při posledním čtením dosáhne téměř vznešeného pochopení obsahu daného svitku, ale kněz zůstane trvale oslepen světlem tohoto světa a už nemůže svitky číst.
Tento klášter je zasvěcen službě těmto vznešeným členům našeho řádu. Nyní žijí svůj život s můrami předků, které tak milují, jejich podzemní doupata jsou pro můry velmi vhodná. Vychovávají a ošetřují tato křehká stvoření a neustále jim zpívají. Sklízení hedvábí a spřádání z něj šňůry látek tkají látku a vyšívají z jí rodokmeny a historii předků, kteří hedvábí upředli. To je jediný nový život. Tak jako oni pečují o můry předků, tak my pečujeme o slepé mnichy, zatímco se oni lopotí ve tmě a my sloužíme na světě. Na světle. Potřebují jídlo a vodu. My jim poskytujeme. Oni potřebují nástroje a nábytek. My jim je poskytujeme. Potřebují utajení a anonymitu. My jim je poskytneme. Potřebují dodavatele, aby mohli provádět plody své práce a my jim je poskytneme. Jo, jasný. Klidně se ptej. Tak jo, teď mám ten lorebook, jsem zde a mým cílem je dostat se sem. Tak já tam rovnou asi portnu, ne? Nebo tady byl nějaký. Tamhle je věc, kterou můžu vzít. Ne, není. No tak já portnu. A nyní tedy poslední points of interest jménem Hutant Zel. Tak pro zajímavost, kolik mi zbývá ještě těch věcí. Úkoly 2 ještě. But what if we are wrong? Not even my strength can hold back an entire brigade. Just stay out of it, Himjas. We have lost too many lives already. Yours need not be included. Ah, you look strong and capable. I could use your help. Tensions between my tribe and the Imperials who've set up camp nearby are close to a breaking point. While I often solve issues with my Wamasu-like strength, I fear it will not be enough here. Members of my tribe have gone missing. We captured an Imperial lieutenant to question him about it, but everyone is so angry already. If my tribe executes him before we actually get to the bottom of this, it will only make things worse. What this situation needs is an outsider's perspective. My people are too enraged to think clearly, and the lieutenant will not talk to us anyway. We need someone outside the tribe to mediate. You would be compensated, of course. What do you say? I am sure our combined heroism will save my tribe from this plight. The Imperial Lieutenant is just ahead. While you speak with him, I will head to the northern swamps to continue investigating. Meet me there when you are finished. Ah, that was Oleg, a member of the tribe and a good friend. He is adamant that the Imperials are responsible for our missing people, but does not think I should involve myself. My heroic deeds have caused a few mishaps of late. In addition, everyone is convinced of the Imperials' guilt. But an intelligent, seasoned adventurer such as myself is more skeptical, mainly because we, have no evidence. No idea, but hopefully speaking with the lieutenant will shed some light on that. If his people are innocent, then he might help guide us to the real enemy.
And if they are not, then I will strike them down with the power of a grot oak. The Imperials from Leowin have been expanding their territory eastward for some time. Now they creep like moss on the edges of what my tribe considers our land. At first, they were just a nuisance. We assumed the swamp would deal with them in time. No, just the opposite. They wished to work with us to help expand their holdings and offered valuable goods in trade. But my tribe turned their tails at them. Too many times our people have been pushed from our homes with fake promises. The Imperials left us alone, but refused to leave the area. Eventually, tension turned to arguments. Shortly after, members of our tribe began to vanish. It was like flame to a dried tree. Domov vysokých elfů Somerset. Počkej, asi máš recht. To je ale rozšíření DLCčko. Já mám pocit, že Aury Donny, nebo takhle. Asi jo, asi to bude Somerset. Domov vysokých elfů, tady mám tak nějaký ten antik. Ale myslím si, že v Auridonu taky budou vysoký elfové. Jako nechci ti úplně kecat jako ten lore, jo, protože zrovna tuhle ten příběh jsem jel s tou angličtinou přes ten překladač a to jako úplně z toho moc nemám. Ale myslím si, že lesní elfové jsou v Greatwoodu prioritně a vysoký elfové v Auridonu a tady v Somersetu jsou taky vysoký elfové, ale už se to láme jakoby s tím věděním toho psajíčku, ale asi to bude jakoby, asi budou prioritně vysoký elfové tady v tom Somersetu. Jak to tady máme pojmenovaný? Zelnovodní zátoka, to zní za dobře elfsky. No, asi máš pravdu, no, asi to bude Somerset. Vím, že Somerset je jakoby jedno z těch rozšíření. Když tenkrát vydali Somerset, tak k tomu přišla i kraftící stanice na šperky. Že předtím se šperky nedali kraftit, ale až s příchodem Somersetu se mohly. Jo, vidíš, Somerset mám kompletně hotový a budu ho samozřejmě dělat s češtinou, ale musím už za jinou postavu, protože tady se to nedá restartovat. Což mě hrozně mrzí, protože zrovna kouzelník se k tomu Somersetu hodí úplně nejvíc ze všech. Ale pořád mám orka a s kým to můžu prolézt. Nebo třeba Norda. A nebo jakoukoliv jinou postavu, no třeba vezmu Gruta a prolezu s ním Somerset, protože za Gruta taky nemám. Pohoda hra je tak rozsáhlá, že i kdybych si tam zrovna hrál, vůbec by to nevadilo. No to asi by to nevadilo, kdybych tam zrovna hrál, no. Jo takhle, myslíš jako, že bych já tam jako byl nějaký úkoly a ty jsi tam byl taky, takže stejně jako by jsme i v tom jednom světě, v tom jednom kontinentu, který je tak obsáhlý, stejně jako by jsme se jakoby nedělali stejnou věc. Asi. Nic pokračuju dát tady v tom Points of Interestu. Jsou vlastně přeložený Points of Interesty. Zajímavá místa. Ano. Tak to jo. We told Himjas to stop trying to recruit strangers for this. He will not listen. Aha, to všechno. To Bella's sacred buttocks, am I glad to see someone that's not part of this tribe. Maybe you can do something.
I've tried telling these lizards that my soldiers have nothing to do with their disappearing people, but they won't listen. I'm an officer in Leowin's Ivory Brigade. We've been trying to expand trade routes out here, but we're not kidnapping people. My brigadines are missing too. I was pursuing a lead to find them when I got ambushed and thrown in this cage. I was investigating the great number of beasts that have started congregating by the water's edge. It's like they've taken over. Nothing about it seems natural. My theory is that those monsters are responsible for our missing people. They're vicious, and the sheer number of them all at once is undoubtedly lethal. But my commander's skeptical. He thinks the Argonians are retaliating for us getting too close to their territory. And if he gets wind of this, he'll respond in kind. Outsider, this Imperial speaks lies. Our people did not vanish until they arrived. I understand that Himjas asked for your help, but he can be overzealous. We have the situation under control. Our prisoner feigns ignorance, but he does not tell the whole truth. This dry skin was found trespassing in our swamps to the north. Tento suchopár byl nalezen. Suchopár. Taky úplně peckový překlad. Always excuses with these Imperials. First they show up claiming to seek trade. When we ask that they leave, they camp near our borders, and more arrive each day against our wishes. Suddenly our people go missing. This is no coincidence. I wish I knew. There is a supposed peace between my people and the Imperials. Keshu the Blackfin ensures that. But that does not mean some do not still break rank, especially if they want to lay claim on a new land. But why not just attack us? Himjas is enthusiastic to a fault. He thinks himself a hero, but usually just ends up getting himself into more trouble. This is no different. If you insist on helping, then I suggest you drag him out of the northern swamps before he hurts himself. Zajíčský portál, správně, pojď. Pecka. There you are. This is where our investigation begins. Let us look around. Císařské koleje. No, dejme tomu. Spíš to vypadá na stopy. Footprints ahead, toward the water. This is where I gallantly apprehended the lieutenant. We are on the right track. Let us continue. Jo, to je fakt, jako místo suchopáru říct, jakoby dát suchozemce, to by bylo asi lepší než suchopár. I když furt si říkám, že ten slang těch Argorianů by jako mohl být trošku zvláštnější třeba tím, že by to bylo suchopár, ale jasně. Suchozemec je v tomhletom případě asi lepší volba.
minimálně víc taková autentičtější. These ancient totems are spread out across the swamp, but they are always dormant. Strange. I think there are more farther ahead. I wonder if they are active as well. O, to kde to je? Je tamhle. Argonians and Imperials. It looks like they were fighting back to back, defending themselves. Their wounds are jagged too. Perhaps we will find survivors farther up this way. We use this dye for rituals. Is this what woke those totems? Let us follow the footprints. This is the largest of those totems I mentioned earlier. Oh no. I think I understand. These totems, the dye was used to paint runes upon them, which must have activated their latent magic. But those runes are only known to this tribe. The Imperials could not have done this. It had to be one of our own. With these runes, whoever is responsible turned this totem and the others into very powerful lures. That explains the excess of creatures coming out of the swamp. They would be drawn out in droves by this kind of magic. I do not know. It is incredibly dangerous, even with someone as skillful as me protecting the tribe. These creatures do not discriminate who they hunt. We need to stop this. I am not sure. My brute strength and fortitude do not lend themselves easily to the inner workings of tribe magic. But perhaps fortitude is all we need. Let us try smashing it. You go first. I will save my strength in case we have need of it. Despite my yelping, I was not afraid, I assure you. There is no shame in being frightened, of course. If you are alarmed, do not worry. You are safe with me. Anyway, that was a great effort on your part. But perhaps hitting it is not enough. This is now beyond my capability. I believe the magic of these totems and the secret to destroying them would be known by the elder of my tribe, Naish Nurwal. I think we need to speak to her if we are to learn anything more. She should be back in the village. I will head there first and explain the situation, but I believe you should speak with her as well. Nahish Nurwal, does not always take my counsel. I will return and speak to Nahish Nurwal. Meet me there when you can.
getting good at this. Well, I probably shouldn't be proud of that. All right, but don't cry for Mummy. Bodies? Of Imperials and our own? Yes, fighting together, and their wounds were jagged, as if they were from mighty beasts. Himjas, if this is another story... I appreciate your willingness to help, outsider, but you must understand. Himjas has a strong heart, but he often invents problems in order to test his heroism. This matter with the Imperials is likely simpler than he insists. What? This is a very serious accusation. The idea that one of our own caused so much pain, it is as hard to chew as thick bark. Is what Himjas said about the bodies true? Please, tell me all that you know. The creatures in the swamp are incredibly vicious, even in small doses. It's no wonder so many have fallen prey. It seems our prisoner was not lying to us. Those totems are ancient and very powerful. Meddling with them is quite dangerous. The one at the top of Zal Aristotle? I'm not surprised. Dismantling lures as powerful as this will require going inside the Zanmir. Unfortunately, as time abandoned Zal Aristotle, its depths filled with nightmarish horrors. We have no choice but to venture inside the Zanmir, but we do not have enough people to do so safely. We have lost too many of our warriors. You are here as a mediator. Perhaps you could convince the Imperials to assist us in this matter. Good. Hopefully he will be willing to appeal to his superiors. Regardless, I will make sure he is freed. Take this. It is a ward that will unlock the main entrance of Zal Aristotle. I will gather as many warriors as I can, and meet you there. Gods, this can't be happening. I heard what was discussed. I can hardly believe it. They were so quick to pin the blame on us, and the whole time it was one of their own people? I suppose it doesn't matter now. We've all lost friends. What we need to do is fix this. The Ivory Brigade is far from petty. I'm sure there will be some who are unhappy about it, but even they will understand the need to work together in order to stop this. I'll speak with my commander if I'm free to go. I'm sure I can convince him. My apologies on behalf of my tribe, Lieutenant. Let us get you out of there. I will meet you at the ruins. The entrance to Zal Aristotle should be along the bottom of the structure. Let us hurry.
There, the door. Lidi, já normálně. To je dneska nějaký mrtvej. Co je? Když jsem mluvil dovnitř, ne? Stal Irasalt. Oh, it is quite dark in here. Why don't you lead? Ale teď jak je vedu, pojď za mnou. Curse you relics, why will you not stop? Oleg, you did this? Ninjas, I am sorry. Change of plans? I cannot disable the lures, no matter how hard I try. My touch causes them to fade, yet they return within seconds. When I take my axe to the stone, my blade only dulls. I blame the Imperials for our missing people. I was a fool. Zkušen ještě rychlost na záchod. Jasný starý drhel, měj se hezky a doufám, že se ještě uvidíme. Tak letím, ale čau. Já jsem si tady otevřel čokoládu, to přebírám. I was trying to protect my people. Too many times dry skins have come to our swamps in an attempt to claim them. These Imperials seemed no different. I hoped to frighten them. I activated the totems to try and chase them off. Yes, our people once used them as a means to gather food and resources. When the totem is active, creatures are drawn to its aura like a Kotugava to blood.
I did not know how dangerous this ancient magic truly was. I did not understand my actions were the cause of all this. Not until I heard about the bodies you and Himjas found. And once I realized, it was already too late. Yes, but it is impossible. Nothing I do works. The magic replenishes itself within mere moments. I am truly sorry. We should evacuate our people to Gideon before Hutanzel is overrun. Help is here, my friend. Let us begin. Nahish no. And the Imperials? I'm sorry. This is my fault. Time for blame can come later. We're here to help. Olik's actions were foolish. These lures have lain dormant for a reason. The magic within them is dangerous. Still, the actions of the past cannot change the present. What is done cannot be undone. But we can ensure that no one else gets hurt. A ritual. To dismantle the lures, they must be touched above ground and below within a few moments of one another. It requires an act of unison. Perhaps it is a test from those that came before us, a lesson of sorts. Now it falls to us to learn it. The Imperials agreed to post their soldiers above ground. They're already in position and awaiting orders. Once you activate a lure below, its partner above the surface will flicker, signaling the Imperials to act. Do you understand? I will return above to coordinate our efforts. If something were to go wrong, I want to be able to help remedy it. You and Himjas must dismantle the lures down here and rejoin us when you are finished. Good luck to you, outsider, and thank you. Thank you. We will fix this, Olik. Do not worry. I think it is working. Imperials up above are succeeding as well. Last one. Now I will make a swift, daring exit and run back to the village. Meet you there.
Jo, tato jsme to úplně stejně, já taky měl rozehráno. Eurotrack Simulator jsem měl. Teď ještě vlastně, jak ty psal tý vervat na začátku do chatu, tak to jsem se tam dostal k tím jakoby do firmy. Hrál jsem ten Cyberpunk 2077, dokonce Kingdom Come Deliverance s českým dubbingem. Thank you. I assure you, we will do everything in our power to make sure this is the start of a prosperous friendship between our people. A great success. We are victorious and strong, and all mostly intact. I Kingdom Come Deliverance, kde je i český dubbing, tak jsem vlastně rozjel a potom, co vyšla čeština vlastně na Elder Scrolls Online, tak vlastně už jedu jenom to a víceméně v kuse. Včera jsem měl jeden den výpadek, jinak myslím si, že od doby vydání ty češtiny jedu fakt každý den, co to jedu. Kromě toho včerejška, to jsem jako byl v té hospodě. Ne, počkej, včera jsem hrál taky, ne? Jeden den jsem nehrál, nebylo to včera, to bylo v úterý. Jo, protože to jsem šel za kámošem právě nainstalovat mou paradoxně tu češtinu. The totems have fallen silent above ground. I assume you and Him Jas were also successful from below. The beast should move on now. I do not think they will trouble us any more than they did before all this. We will all be safe. In large part because of your efforts, we were able to find common ground and the desire to communicate. I have personally apologized for our responsibility for the bloodshed, and they have been gracious enough to accept my sincerity. Olik was trying to protect his people, and we understand that. But his actions cost lives on both sides, and for that he must be punished. It pains me, but it is necessary. Olik understands, and he will face his punishment bravely. You have my enduring gratitude, traveler. Should your adventures ever bring you this way again, know that you may call us allies. I think Himjas was looking for you. Be sure to say your farewells to him before you continue your journey. The tribe will be telling stories of this for many years to come, I am sure. The mighty Himjas, with his faithful partner, slashing through horrors in the darkness of ancient ruins without a shred of fear. Thank you for your help, friend. The tribe will flourish now that we are no longer fighting with the Imperials. As for me, I will continue performing heroic deeds across the coast. Great heroes like us never stay in one place too long. Please, take this. Not only did you fight bravely, but you ensured a truce between my tribe and the Imperials. You saved many lives today. I will make sure no one leaves you out of the grand stories of our heroism. We did it, friend. We fearlessly pursued the truth, cut through our foes with Wamasu-like strength, bested our enemies, and came out victorious. And I did not get terribly injured. This is a great day. No, though I imagine some will be. I happen to understand what it is like to be impulsive and overconfident at times. I see why he did it, and in my heart, I know I can forgive him. Whether he can forgive himself is a different matter. That I am not sure. But the fact that they put aside their grief and anger in order to help us in the ruins makes me believe that they understand better than I would have anticipated. I hope they forgive him, and that relations between us flourish.
Tak, já jsem mít rukou, mám nějakou čokolády. Nevím, tomu krocně nějak nemůžu přijít na chuť, to si nechám taky mafie. Jasně, mafie je mafie. A ten Kingdom Come je takové jako až moc asi možná pro někoho drsnej, jakoby na ten interface a ovládání, myslím. Nemyslím jako příběhově. Mně to jako nevadí, ten Kingdom Come mi přijde jako docela v pohodě, ale furt jsou lepší hry. Jakože třeba tenhle, tohle jsou, že jo, logicky jako s češtinou, prostě i když ten Kingdom Come má prostě dubbing, tak Elder Scroll je prostě Elder Scroll. Tak, já bych měl mít jako už hotovou kompletní mapu Blackwoodu, tady za kouzelníka. Je to tak. Ale v Gideonu bych měl nějaký známý, takže tam se ještě si podívat. Možná tady někde bude hospoda. Této mundus. No, kamaráde, co je to mundus? Oh, I shouldn't have kept Phaelivon's horn. Minotaurs can sense, smell, or somehow see it, even if you don't blow it. One set upon me halfway to Gideon. I threw the horn into a bush and ran. I barely escaped with my life. Oh, and many bruises. No tak to je smutný. Co je to mundus, jo? Tak počkej, já zkusím podívat se sem. Já si myslím, ale nejsem si tím úplně jistý poprvé řečeno, že se jedná tady o tuhleto, co má výhoda. Bůh učeň zvyšuje poškození pouze o 257. Jo, je to ono. Tak v tom případě, když se podíváš do nějaké základní lokace, počkej, já potřebuji Auridon, protože tady jsem za kouzelníka. Jsou takovýhle svíčky, jo. A ty svíčky přidávají nějakou ultimátní, defaultní pasivku. Občas řeknu věci, které nedávají úplně smysl. Ale ukážu přesně. Tyhle ty svíčky, já tomu říkám svíčky, protože to vypadá na mapě teda, tak ty se nacházejí hlavně v těch základních lokacích, nechci říct vesnicích přímo. Tím teda nemyslím jako ty první provincie, ale snad ve všech možných provinciích, jo. Tady jsme v Auridonu, ale tady třeba Elsferne, to už je rozšíření. Tady třeba by taky měly být, jo. Taky nevidím teda. Jo, jsou tam 3. Takže tady někde budou. Akorát je nevidím. Tady třeba 1. Jo, maximum stamina. Například. A teďko doběhnu tady v tom Auridonu, což je tady. Kdybych měl se trošku stočit doleva.
Tak, už ji vidím na té minimapce. No není to pasiv, jako je to pasivka, pasivní nějaká abilitka, nějaký skill, to jo. Ale není random. Každý ten kámen používá něco jiného. Tohle je třeba kámen, který se jmenuje dáma. A pokud si pod znamením dáma budou mít dobrodění, které zvyšuje fyzickou kouzelnou odolnost. Takže tohle zvyšuje fyzickou a kouzelnou odolnost, takže jakoby na obranu. Když dáš přijmout, tak to budeš mít. Já mám momentálně přijmutý teda něco jiného. Já mám, že mi zvedá damage. No a vlastně tím, jak chodíš tím světem, tím základním světem, myslím, no, protože oni jsou jenom v těch základních lokacích, nejsem si jistý, jestli i na Kenat Resource nějaká je, tak tam není žádná. Takže až od Aurelionu vejš, pokud ty jdeš tu frakci, ale v těch DLCčových lokacích už nejsou. Možná ani tady nebude. Jo, to tady jsou tak ještě. Tak podívám, co tu přidávají. Spell damage. A tady je Health Recovery. Zajímavé, že to třeba není vůbec přeložený. A můžeš mít aktivní vždycky jenom jeden. Přesně tak, najdeš si, co ti vyhovuje, nebo když najdeš první, tak si ho aktivuješ, aby se měl aspoň nějaký, protože proč ne? A vždycky můžeš jakoby aktivovat jakoby novej. Není vůbec zač. A já jdu teda dotáhnout tady ten úkol. Tady ten úkol v Blackwoodu a už je 3/4/6, takže já to pomalinku ukončím. Jo, dneska hraju zase skoro 3 hodiny. To je víc, než bych měl, ale méně, než bych chtěl. A se chtěl, ale tady obchodníka ještě, když jsem tady, když jdu kolem. Jasný, za chviličku stejně končím. Měj se hezky a budu se těšit zase příště, hele, čau čau. Tak kam mám jít, tyjo? Teď tady mám poslední úkol. Počkej, co? Mám 2 úkoly. Jo, jasně, to je ten boss. Takže to asi vymažu, protože mě zajímá... Lord Black is now following. Jo, díky za follow. Lord Blacku. Já jsem to přečet správně. I'm quite busy, can't you see? Já teda odevzdám tenhle ten úkol, ano, si vezmu další, ale mě jde o toho jediného bosse, kterýho tady ještě nemám. Tady jsou. I hope to see you again soon, and here you are. I assume you completed your task successfully? Wonderful. I am sure O'Leith will be here to pick these little ones up shortly. But in the meantime, I will make sure they receive excellent care. Here is your payment. Thank you for your work. There are many people in Leowen who need help. I have a job for you, if you are interested. Would you care to help a friend receive a blessing? Zajímavé, že mi to ukazuje, že mám všechny bosse hotový, i když tady mi to ukazuje černou lepku, takže tady bude nějaký bug zřejmě. Já stejně budu muset tady toho Tort
Toguje udělat, takže já si zadám tady. Vždycky mi si to je on, ne, není to on. Ale Wordbo se sám asi nezvládnu udělat. Jo, počkej, večer je na druhé straně. Technicky to můžu zkusit, ale bojím se jich dostat totálně na prdel. Já to jdu zkusit, možná, že fakt dostanu na prdel. Kill all the intruders, my pet! Oh. To jsem jako umřel, jako proč? No ale boss už je bílé, tak ono jsem stačil asi zřejmě dojít a hotovo. A Ejalecká studna. A aktivovat. Teď jsem dostal HPčka. Výborně. Takže dámy a pánové, Blackwood hotový. Což znamená, že teď bych se mohl dostat buď to můžu jít jako z Blackwoodu do severního sféru. Tady mám hotový náhlední úkoly. Jak je to možný? Tak za někoho jsem asi dělal, to je taky zajímavý. Nebo Murkmy. A já bych asi tu Murkmy. Zadám si tam úkol a od příště budu hrát za tady Murkmy. Zítra mám v plánu hlasy od 3. Ale to už budu hrát asi s kámošem, takže hele, mám tady hned jednou úkol. Zadaza. Walker. This meeting is fortuitous, yes? Our mutual friend Famia is looking for you. I warn you, she twitches like a sugar-sick kitten. Zadaza does not know all the details. She was busy bathing and counting her Zanmir treasures when Famia urged her to find you. Something about other explorers going missing, I think. You should talk to her. She waits for you in her office. All right, Chuksu, you can do this. You can do this. So Zadaza finally found you, huh? Thank goodness. I need your help. It's grave business, you know? Not trying to apply undue pressure or anything, but yes, serious business. It's my missing companions, Ashraf and Dynia, the explorers whose bags we found out in the marsh, remember? I told you I sent them to recover Vaka stones, but they were also looking for the remnant of Argon. A legend. Some say it's a massive gem, others some sort of egg.
Either way, I fear Ashraf and Dynia's disappearance is linked to their search. Zukas agreed to look into it, and I think he found something. Could you speak with him? Zukas's message said to meet him at the Tiba Enu field in Altan Mir Halil. Tiba Enu's a local sport. I have no idea how it's played. There's a ball involved, I know that. I'm babbling, sorry. I do this when I'm nervous. Please, be careful. Oh, certainly. Zukas enjoys friendly relationships with practically everyone, even the Nagas. Some of Lilmoth's investors see him as a bit of a swindler, but that's rooted in their ignorance of Argonian culture more than anything else. The Nagas are a breed of Argonians. I guess breed is the term. Sounds a bit offensive, doesn't it? Oh dear. Well, let's just say they're a different kind of Argonian. The Deadwater tribe is a Naga group, but tribeless Nagas wander all over Murkmire. Hostile? Well, I mean, they're certainly aggressive, but hostile has all kinds of connotations I'd rather avoid. What matters is they react with violence to practically any intrusion. For instance, they abducted me once about a year ago. Well, one of my expeditions took a brief detour into Deadwater territory. They took us as hostages almost immediately. I tried to impress upon them my deep love and admiration for Argonian culture. They broke my arm in 3 places, tied me to a raft, and sent me headfirst down Hukep Falls. Luckily, I'm a strong swimmer. I'm casting them in a very poor light. Honestly, if you can see past the idle cruelty, they're really quite pleasant. Honestly, Are you sure you want me to bring you into this? Ashraf and Dynia only knew its name, and now they've probably been kidnapped. Very well. As I said, no one really knows what the Remnant is, but it's just everywhere. Tree minders whisper about it when they think no one's listening. It's tucked away in poems and songs. It's always there, just below the surface. Like I said, people think it's just a legend, so they ignore it. But once serious scholars like us start asking questions, start making those first quiet discoveries, all the opportunists crawl out of their holes to take their nibbles. All the folktales imply that the Remnant shares a deep connection with the Hist, but the rest is pretty murky. Songs about the Remnant almost always end with a hero plucking it from the roots of a tree and ushering in a new golden age. Others... well, some of the songs end with an unworthy snake swallowing the Remnant and turning into a hideous giant that ravages the land for 100 seasons. So... keep an eye out for snakes. No tak paráda, dokončil jsem Blackwood a začínám Murkmy. Vejšrajny mám, pochodně mám, Points of Interest mi chybí 2. Voka jsou v pohodě a 1 ta kravtící stanice, takže započal jsem Murkmy, DLCčko, pecka. Yeah. Koukám tady ty bossy, k těm stačí jenom doběhnout. Tady je pak baráček. Ten se asi nebude dát se jakoby koupit. Můžu rychlostně mrknout. A pak se rozloučím. Lakemire Xanmer Manor. Jo, momentálně není na prodej. To bude něco obrovského určitě.
Vypadá jako nějaký chrám. Tak, teď jsem vevnitř té pyramidy, nebo co to je? Oh. Tak tady jsem přímo pod vodou. To vypadá nádherně. Tamhle je vír, to vypadá jako, že by se tím mohl proskočit ven. No, poslouchám. Čau. Za 20 minut. Ale musí tam být přesně, protože já v půl už musím být na jinde zase. Ale furt na Slovanech, takže já mám jakože třeba za 5,5 nejdýl. Je to reálný? Jo, ale tam nikdy nezastavíte, ne? Jo, takhle. Dobrý, tak jo. Tak fajn. Takže 20 minut, jo? Dobře, dobře. OK. Tak jo. Jo, takhle. Dobrý, super. Tak jo. Počítám s tím. Zatím, hele, čau, čau. Dobrý, tak jo, dámy a pánové, já děkuju všem, co jste koukali a loučím se. Dneska jsem dotáhl Blackwood a započal Murkmi a budeme příště pokračovat zítra. O 3 hodin se bych to měl tak nějak po té třetí jakože spustit. A už budu hrát teda s týpkem, kterýmu se pokusím postavit nějaký equip. Nebo vymyslet nějakou strategii. Takže to je tak pro info. Budu se těšit teda zase příště. To je krásně.